Kdy přišla ta chvíle, kdy jsi řekl, že bys mohl své matematické znalosti využít třeba i v pokru? Mm -hmm. Jasně. Takže to je kapitola, že tak jsme to vlastně tak nějak probírali, že vlastně v RSI jsem teda strávil dost velkou část svého života, že jo, nevím kolik, co, skoro 6 let nebo něco takového, kde teda jsme to opravdu skoro z ničeho vybudovali na to, že ta firma teda jako se stala extrémně úspěšnou v tom, co dělá, že jo, jsou tam nějaký jako ty bambiliony, ty obraty a nějaký peníze z toho, se z toho vydělali, takže já jsem teda byl i malý partner té firmy v té době a vlastně mě se pak nelíbilo a bude to částečně moje, částečně i to to, že třeba nějaké věci nefungovaly úplně skvěle, ve smyslu, že e, já rád jako to pořád posouvám vejš. Když to RS je třeba v řekových pomimo odchodu, ale ne, že by to nutně souviselo se mnou. A prostě už tam byla mentalita, už to vydělává spoustu peněz, třeba i Karel prostě jako, a vůbec mu to nemám zazují, prostě, že jo, řekl tak, jako peníze už jsem v životě vydělal, že a, a já to mám nějak podobný, že ty peníze nejsou ta nejhlavnější motivace, to prostě chtěl dělat jiné věci, takže třeba to. A samozřejmě ve chvíli, kdy, kdy tam nejsou ty, v dobrým slova smyslu magoři a ty dobrý magoři, kteří to prostě chtějí posouvat a mají ty nesmyslné vize, já se počítám mezi jednoho z nich, jako, tak vlastně se to, jo, to třeba začne nějak stagnovat a tak dále a není to už prostě tak, tak, tak interesantní. interesantní. Jo, já jsem v té době ještě nějak právě načuchnu vlastně přes použáka z Matfizu, jsem se dostal nějak, že existuje pokr, takže jo, to tenkrát jsem ho chtěl právě k nám naverbovat že jo, a on řekl přijď někde a koukal jsem na nějaký pokrový turnaj. Já jsem v té době Jo, v roce nějaký rok 2009 nebo 2008, teď nevím, 2008 bych řekl, tak jsem nevěděl, že pokor existuje jo, a to už mě bylo docela dost let, jako, jo, to, uh, to už nebylo docela dost let, ale vlastně jsem se nikdy, nikdy k tomu nedostal a to mě přišlo jako zajímavý, jo, že to je jako zábavný? Jo, na začátku ten pokry je pokrýl strašně zábavný. Jo, jestli jako... Um, jo, mě obecně baví hry jakýkoliv, prostě Ava go a tak dále, nebo jakýkoliv karetní hry, ale prostě pokrýl extrémně zábavný na začátku a tak jsem si říkal, jo, to je zajímavý, tak jsem chvilku se tomu věnoval a potom přesně proto, že jsem třeba hledal i nějakou novou členčnou motivaci, tak jsem třeba jako začal hrát víc, jo. Já, já ještě jako... Oni si lidi myslí, že jsem jako hodně jako, jako agresivní, nebo, nebo že já, já, dneska jako s hrdostí říkám, že jsem hodně konzervativní. Jo? Jako, ne, asi ne, ne v průměrné populaci, ale jako, jo, já třeba než jsem jako začal ten poker hrát, třeba o nějaký peníze nebo tak, tak já vlastně jsem udělal jako nějakou analýzu té hry. A vlastně jsem si nějak spočítal, <laughs> že budu vyhrávat. To mě jako uspokojilo, jo, to mě jako uspokojilo a pak teda tam na začátku mě to určitě hodně bavilo, dneska už tomu nemů, bohužel nemůžu říct, nebo bohu dík spíš, e, jo, mě to extrémně bavilo samozřejmě a, že jo, a je to prostě zábavný, že jo, dělal jsem něco, co mě baví a ještě jako jsem tam vyhrával peníze, no tak to je prostě, to je dobrý, že jo, jako jo, to prostě jako je fajn, no, e, takže tak a vlastně... Jediný co, jo, a pak třeba jsem dělal teda to, že zhruba rok a něco jsem byl vlastně jako profesionální hráč, to znamená, nedělal jsem vůbec nic jiného a dělal jsem můj náplní života bylo, že jsem prostě lítal po světě a hrál jsem to největší, co existuje, jako by ty největší prostě turnaje, to, je, to byla ta moje specializace, který existujou a, a, rovnou jsem věděl, už třeba jako po třech měsících jsem věděl, tyhle to nevydržím dlouho, jako jo, prostě. Ale říkal jsem si, udělám nějaké achievementy, jo, což jsem mě, já jsem ještě, mohl, já jsem měl štěstí na začátku, jsem nějaký, jo, nějaký prostě, tam jsem nějaký mistr, mistr Evropy a pak nějaký Další asi no, čtyři turnaje. To ještě než jsi měl ty velké úspěchy, tak já tam, tady mám vyjádření vlastně na tvoji osobu od mm -hmm. Martina Staska, který o tobě řekl v rozhovoru pro Poker life, a to bylo na začátku tvé kariéry. Kategorii samou pro sebe je pak Martin Kabrhel. Rozumí pokru jako málo kdo a má předpoklady pro to být absolutní špičkou. Obdivu hodně se umí načipovat, v tom je nejlepší z českých hráčů. Výborně čte hru, ale chybí mu trpělivost a díky tomu ztrácí <laughs> skvěle rozehrané turné. Jasné, Zapracoval no. si pak na té trpělivosti. <laughs> ne, tak jako takhle. Uh, nevím, jestli to je pochvala nebo ne, ale každopádně ta věta vlastně není pravdivá, ale to nevadí, jako ona vyznívá si docela dobře pro mě, takže jako to, ale vlastně to úplně neplatí, protože ten Pokra je opravdu hodně komplexní hra a vlastně nikdo moc neví, kdo to hraje dobře. Jo, uh, a platí, že jako většina lidí si myslí, že to hraje líp, než to hraje, jo, a to platí pro každého, možná i pro mě, a to, ale je ho opravdu hodně těžký. Takže Tohoto prohlášení je na nějakém prostě, na nějakém levelu řečený a jako určitě to Martin říká jako tak, jak si to myslí, to je, to je, v pořádku, ale já s tím vlastně nesouhlasím a není teďka potřeba jít do podrobností. Jo. Ten pokry je velice, velice složitá hra. Já třeba jako mm, no, když jsem ho začal hrát, tak určitě jsem hrál třeba hůř, než když jsem ho hrál prostě x let nebo něco takového. To je, to je prostě zřejmá věc, že, člověk se jako zlepšuje, pokud teda na tom pracuje, a když třeba pak přestane pracovat, to může jít to je jasný. A jako Vlastně to nikdo neumí moc ocenit a lidi si třeba myslí, že ten pokr hrají dobře proto, že jsem tady nějaký jako ten nejlepší hráč tady v Československu, což já říkám, to je teda, to není moc velký achievement, protože tady, tady to nikdo moc jako nehraje na nějaký vysoký úrovni, nebo není to prostě takový, ale, ale hlavně jako tak nějak v tom vyhrál hodně peněz. Jo. A to, prostě to vlastně ten pokr je tak strašně náhodný, hlavně ten turnajový, že to vůbec není důležitý jako v nějakém smyslu. Jo, bylo by divný, kdybych třeba něco jako nevyhrál, protože já si třeba o sobě myslím se skromností sobě vlastní, že jako jsem určitě patřil a nebo patřím k nějaký úplný jako víš, se v nějakém tom formátu, ale vlastně, i, kdybych ty, jako, i kdyby ty výsledky nebyly, tak bych to pořád jako věděl. Jo, ale to je právě ono, že jako, to je, jako nikdo neví, jo, a třeba mimochodem znám hráče, jo, někde po světě, čech, ne teda český, ale který třeba ještě nikdy nic, jako velkýho nějak netrefili, ale jsou úplně skvělí, jsou třeba možná lepší než já, jako jo, a prostě akorát to lidi nevědí. Jo, ale ty hráči to hrajou na levou 687, jo, a prostě ty nejlepší hráči na světě to hrajou na levou 600, jo, nebo jak to mám Takže říct? pokud budou pokračovat, tak to prostě musí přijít. Přesně nevzpěr. tak, přesně, to je, to je ta jediná hmm. mentalita. Jo, vlastně, jo, já to vždycky říkám, to je to myšlení, který třeba zase si udělám to, jo, kdyby třeba někdo se mnou chtěl nějak pracovat, tak je potřeba vědět takové ty základní věci, jakože když vám teď nabídnu, že si hodíme jako mincí, jo, a vy vyhrajete, jo, a tak dobře, tak budu hrát s tebou, Martine, jo, tak ty vyhraješ 2 miliony a já vyhraju milion, když to padám. A, a budeme házet tvoji minci, jakože jsem ji nemohl čítnout. Tak, jako, tak je klíčový jako vědět, jo, že a teďka třeba, a dobře, nevím teď, kolik máš peněz, ale třeba, kdyby to bylo 2000 versus 1000 korun, tak je klíčový vědět, že si máš hodit. Víš to nebo ne? Víš to, jo? Jak to myslíš? Že když vyhraješ ty, tak dostaneš 2000. a když Jo, tak by by hrál, jo, hrál Martin, jo takhle, já myslím, tak že já dícovku. do toho dám ne, 2000. Ne, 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 právě ne, jsem si ne, říkal, ne, ne, tak to je Jo, ode mě vyhraješ víc, ode mě na sebe. Jo, a prostě jsou na světě lidi. A jich spousta, jich dokonce asi většina, který jako budou jako velmi váhat, jako... Pak třeba, jo, a prostě jde o to, že to je nějaká jako ta racionalita, hmm. jo, to je prostě strašně důležité jako chápat. A vlastně já si jako rád hodím, a teď je jedno, jestli to je o milion nebo o to, jako kdybych dostal tu nabídku, tak si jako hodím. Jo, kdyby to bylo hrozně moc peněz, tak tam pak vstupuje do hry riziko, to je jiná věc, jako jo. A když je to o nějaký jako rozumný peníze vůči bankrou, vůči jako tvýmu jako majetku, tak jako si člověk musí hodit, protože prostě tím jako vyhrál peníze. A, a já jsem třeba člověk, to už většina lidí nemá, a to jsou takový jako robotický lidi, kteří už jsou jako hodně to. Mě ani nezajímá, jak ta mince dopadne. Hmm. Já si já beru, že ještě než hodíme, že už jsem vyhrál peníze. Jo, ta hra v průměru vyhrává, když je to o ten milion a dva, tak vyhrává půl milionu korun, tomu se říká střední hodnota, hmm. a já už beru, že jsem vyhrál půl milionu korun. Myslím. A teďka jako pak se někdy podívám a buď se mě někde odečetlo milion, nebo to, ale to, pro mě mm. jako ty peníze jsou jako nějaký body v soutěži a samozřejmě, když tu soutěž chci hrát, tak je musí maximalizovat nebo jako snažit se o to, ale je dobrý mi tu mentalitu. A v tom pokru to je úplně klíčová věc, jo, že jak, jsi to přesně řekl, to je jenom otázka času a nějaký lidi, co nejsou znalí matematiky a slabého zákona velkých čísel, nebudu vysvětlovat, tak se bojí toho, že jako se jim to jako nezrealizuje, že jako, že jako dřív umřou, než jako vyhrajou ten pokrový turnaj. He, prostě to nic takového jako neexistuje a to je na dlouhý povídání, mám o tom občas někde nějaký přednášky a tak, jo, a um, jako to nejsou věci, že si to myslím, jo? ale to je dokazatelná věc matematicky. Jo? Prostě pokud člověk vezme nějaké axiomy jako racionality, tak mu to prostě vyjde a to je celý. Ale to je na tak dlouhou věc a tady ty debaty já jsem vedl tisíckrát za život a už mě nebaví, jo? stejně jako mě nebaví se bavit o pokoru a tak dále, ale pro vás tu výjimku teda nějak částečně udělám. Jo? Ale, jo? Takže prostě tohoto je, to je, o tom, to je. Takže to je velmi dobrý to, ono to prostě jako přijde a jenom ten člověk prostě musí být nějak chytře operovat s těma penězma třeba v tom pokru a tak dále. A jinak vlastně on, i když jako nevyhrává, tak vlastně vyhrává. A to je vlastně hmm, ono. Jo, a třeba se dá vyřešit tak, že třeba kdy, jo, kdyby tenhle člověk za mnou přišel, tak mu vždycky dám peníze, nebo, nebo mu seženu peníze, aby mohl hrát třeba i turnaj za milion dolarů někde, protože vím, že on v tom turnaj bude nejlepší nebo druhý nejlepší. Takže vlastně vím, že mě ty peníze vydělá. Jo? A jako jednodušší, jo? peníze jsou jako na světě, to je triviální. Jo? To je prostě že jako... pak je prostě chyba se rozhodovat na, na základě výsledku. Na základě jako emocí, protože je třeba příklad, emocí. Uh -huh, emoce že já nevím, jak se přesně nazývat, ty to podle mě budeš vědět. Milion veří, za jednýma z nich je autovýherní, ty si máš vybrat jedny, pak ten moderátor to sníží třeba na tři možnosti a zeptá se, chceš to změnit nebo jo. ne. A většina lidí řekne, že to nechce změnit, protože prostě si budou říkat, že mě jo. chce zmás a takhle. Ale prostě ze statistického hlediska to musíš změnit. Jo. Tady, to, tady to jsou prostě různý paradoxy, ten se nějak jmenuje taky, ale um, Monty Hale, ale jde prostě o to, že. <laughs> Jo, jsou věci, na které můžeme mít názor jako lidi. Jo, preference, užitkový funkce prostě. pak jsou věci, které prostě jsou. Jo? a samozřejmě tahle ta doba postfaktická tomu nenahrává, že jako jo, za chvilku lidi začalo spochybňovat i matematiku. Jako, jo, což prostě, jo, matematika je jediná věda, která jako se blbě spochybňuje, protože matematika je netriviální posloupnost trivialit. Když si řekneme, že tyhle axiomy jako platí, tak z nich už celá matematika, jo, matematika je úplně triviální věc. Jo? matematici vlastně dělají, jo? opravdu, jo, musí, je to velmi netriviální umět to, ale každá matematická věc je triviální jako sama o sobě. A to je prostě na tom těžký. Ale matematika jako nejde zpochybnit v tomhle smyslu.